pražském veletržním areálu Letňany se letos v září konal již 29. mezinárodní stavební veletrh 4Arch, spojený s řadou doprovodných akcí. Jedná se o největší přehlídku světových trendů a inovací v oblasti stavebnictví, technického vybavení budov a dalších oborů, kterou každoročně navštíví mnoho desítek tisíc odborných návštěvníků. Zajímavou expozici s řadou novinek a skvělých řešení zde představila společnost Hanscraft, která nabízí široký sortiment výřivek a výřivých van. Po 12 letech působení na trhu a dovozu výřivek z Ameriky, z Číny a ze všech koutů světa a jejich následném servisu jsme se rozhodli postavit v České republice fabriku a dělat ty výřivky lépe i s nějakým nápadem a designem. Byla to dlouhá cesta, kterou jsme ušli, trvala 2 roky a myslíme si, že patříme teďka do top 3 firem vůbec v Evropské unii, které ty výřivky vyrábí. Máme několik řad výřivých van, jsou konkrétně 4, ale představujeme a zejména pro exportní trhy, jako je západní Evropa, ale i Rusko, máme prémiovou řadu, o kterou je velký zájem. Máme aktuálně za sebou několik evropských veletrhů s ohromným úspěchem. Lidé mají zájem si za kvalitu občas i připlatit, že to není jenom nejlevnější cena, která může být na trhu, ale že opravdu střední, ale jemně vyšší cena znamená taky výrazně vyšší kvalitu. Vypíchl bych řadu OK Design, kterou dělal náš kolega, designér, architekt Ondřej Kamenický, kterého jsme si na to dovolili najmout a udělali velmi úspěšně. Udělali až tak, že jsme s ní vyhráli cenu na veletrhu 4Arch 2018, na co jsme patřičně hrdí. Vyvrcholením celého veletrhu byl slavnostní gala večer, jehož hlavním programem bylo předávání prestižních ocenění Grand Prix a Top Expo. A teď pojďme na jméno prvního vítěze. Společnost Hanscraft za výřivou vanu Amethyst. Já moc děkuju všem čestné porotě i všem ostatním vystavovatelům, kterým jsme asi trošku možná zkazili radost, že to nevyhráli oni, ale omlouvám se, strašně jsme na tom pracovali 2 roky a jsem takhle hrozně rád, že se to vyplatilo, že ta ekologie prostě i ten design, kolega vedle mě Ondřej Kamenický, který nadizajnoval tu výřivou vanu, tak jak teďka vypadá, jemu děčíme za tu nádheru, takže jsem vděčný a moc krát děkuji. No těch van je ve skutečnosti 5 a tohle je skutečně taková nejmenší, kterou jsem si prosadil, řekl bych, navzdory obchodnímu hledisku a předem odhadované životaschopnosti, protože si myslím, že je to něco, co chybí a co ten svět těch výřivých van, v kterém já jsem jako čerstvým účastníkem, třeba potřebuje. Takže tohle je taková verze pro romantický večer, případně naštvané kamarádky na život. Přesně tak. A pak máte ještě nějakou party vanu, jestli tomu dobře rozumím, když jste říkal, že... Všechny ostatní modely jsou větší a tam těch naštvaných kamarádek může být víc a víc. Případně můžou pozvat do party nějakého naštvaného pána. Přesně tak. Výborně. Pánové, gratulujeme ještě jednou k tomuto ocenění. Děkujeme, děkujeme. Mě ještě vůbec, než jsem do tohohle projektu byl přizván, tak vždycky trápilo, že výřivky současní nejsou použitelné do současné architektury. A to jsem se tou řadou snažil říct na to svůj názor, snažil jsem se to vyřešit. Čili je to vana, která má prostě čistý linie, ostrý plochy, ostrý hrany, a doufám, že je současná v nejlepším slova smyslu, což možná bylo řečeno a potvrzeno i tou cenou, kterou jsme dostali tady na 4Archu. Máme výrobu, která nemá škodlivý výpady z laminací, která je založená na ABS plastu. Je to továrna, kde nechodí lidi v rouškách a respirátorech, ale kde chodí v košilích s límečkem a můžou normálně dejchat. Je to zároveň bezodpadová technologie, kdy ten odpad z toho ořezání té vany se dá de facto znova použít pro nový materiál. Takže de facto jediný, co tu továrnu opouští jako odpad, jsou obaly od subdodavatelů, ale i na tom pracujeme. Gratulujeme k zisku prestižního ocenění a přejeme mnoho dalších úspěchů.